Laskavě mobily, leda byste mi posílali SMSky, fešáci. Tajemná chýše. Přistupte blíže a dovolte, abychom vám zaspívali o dívce, která měla skoro vše. Hele, to je Mabel. Ahojky. Říkal jsi Mabel? No, říkal Mabel. Tak fajn, rozjeďte to. Kdo je ta holka s prasátkem a rovnátky? Kdo jí vidí, ten se musí vzmívat. Když je poblíž, nikdo se nikdy nenudí. Já jsem starosta a zde je odměna. Díky, starosto, je to fakt, že jsem fajn, ale dokonalá holka potřebuje dokonalého kluka. Jak se vede, já jsem gej. Cože se? Ty, Grendo, kde je ta kniha, co mám použít ve svatební scéně? Tam ve svatebním dortu, ale ten půjde dolů až ve třetím dějství, tak nekvaltuj. Jo, nebudu kvaltovat, nebudu. Obludo. Ty, hele, neviděla jsi Mabel? Hm? Co ten byl říkal, že mě bezhmotný schránky neuslyšej, ale kde najdu nějakou... Konečně jsme spolu! Je mi líto, Mabel, ale musím odejít do války! Budu na tebe čekat, Gabe! Budu na tebe čekat! Právě začala přestávka! Hemžete se! Tak jo, máš na to, Mabel. Už jen 36 hudebních výstupů. Mabel! Oni ožívají! Před tímhle mě ta kniha nevarovala! Mabel, to jsem já, Dipper. Musíš mi pomoct. Počkat, co, Dipper? Nejsem zvyklá tě vidět ve vypraných ponožkách. Musíš mě vyslechnout, Bill mě napálil, čmajznul mi tělo a jde potom deníku. Musíš ho najít dřív, než ho zničí, jinak se už nedokážu vrátit do svého těla. Ale já musím co nevidět na scénu. Ahoj, Mabel, měla bys chvilku? Gabe! Jau, Mabel! Vidím teď úplně jasně, že miluješ maňásky. Dala jsi s tím práci. A pokud ti vyjde i závěr, mohli bychom pak třeba zajít na bagety. Ty jezdíš v Bugatti? Budu čekat. Slyšel jsi to? Je z toho páv! Tahle hra musí být dokonalá! Nepočká to po vystoupení? Chceš, abych byl ponožkovej maňásek na věky? Promiň, vypadáš srandovně, když se vztykáš. Dobře, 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 tak to vem za mě, dokud se s tím deníkem nevrátím. Maňásku mrňalej! Gabe, ty jsi vrátil z války! Jo, vrátil. Chceš se líbat a zároveň zpívat? Jasně! To je jako vážně? Honem, musí existovat způsob, jak jeho tělo získat zpátky. No ale proč by ses o to vůbec snažila? Byl Dipper. Bipper. Pšš, ať neskazíš představení. Hopla! Klouže to. Tak co kdybys mi podala tu knihu? Nikdy, patří Dipperovi, nikdy se jí nevzdám. Ale sebrat moji do vlastní hry ti nevadilo. A vykašlala ses na bráchu. Takže měj rozum, dej jí sem, nebo to špatně skončí. Tak vidíš. Hele, kdo by obětoval všechno, kvůli čemu tak dřel, jen kvůli sourozenci? Tak třeba Dipper. Tímto tě předávám manželovi, buď mu dobrou ženou. Tučíku, prstínky. Pačka, co to? A sakra. Jo, děcka se perou, to by mohlo něco hodit. Mě nezastavíš, tvoří mě čirá energie a nemám jedinou slabinu. Prav, jenže seš v Dipprově těle a to má slabin hroma.